Ilustrované dějiny českého národa to byl jen nepatrný výčet z díla malíře Jiřího Kalouska. Pražská galerie Millennium teď retrospektivní výstavou připomíná i jeho méně známé obrazy. Je to hezké a jsou tam všelijaký takový zvířata, který neznám. Jiří Kalousek ale dětem nevyprávěl jen o cizokrajných živočiších, ale taky o zemích za železnou oponou. Jeho ilustrovaný atlas vyšel v několika jazycích. Velkou část světa přitom znal jen z pohlednic. Měl zadání ilustrovat celý svět a on neměl nikoho na spolupráci, takže on si musel vyhledávat všechny ty zdroje a informace. To mu vlastně ukázalo svět a to byly dva roky nebo tři roky práce přes tisíc ilustrací. To byla velká motivace pro něho. Do barevných obrázků přepsal taky českou historii. Ilustrované dějiny začaly postupně vycházet v časopise Mateří Douška, do kterého Jiří Kalousek pravidelně přispíval. Musím najít nějakou střední cestu mezi symbolikou, schématem a realitou. Váž děti na jedné straně vyžadují, kreslí abstraktně, oproštěně od jakékoliv reality a na druhé straně tu realitu přísně vyžadují. Vážený pane Kalousku, prosím vás, proč dědeček z mateří roušky šišlá, když má všecky zuby? Na I na takové otázky, pak se Kalousek malým čtenářům na školních besedách osobně odpovídal. To bylo ohromně exotický, protože oni to viděli v té mateři a v ohničku a vlastně viděli, jak to bylo dělané v tu chvíli před ním a na té tabuli, a to bylo, to bylo ohromný zážitek. On jim říkal, že kdokoliv v té třídě tam se dokáže naučit, kreslit jako on. Jiří Kalousek ale vytvořil taky řadu krátkých filmů, tehdy ještě takzvanou papírkovou technikou. Kreslená postava tak musela být pečlivě vystřižená, aby jí filmová kamera mohla oživit. A podobu dal taky několika večerníčkovým hrdinům, Stázině a Kubovi Dorotce a jejímu papouškovi, nebo třeba i Karlu Gotovi. La, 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 la. ke konci života, ale Jiří Kalousek utekl od ilustrace k malbě. Dětský svět tak vyměnil za svůj vlastní, který alespoň na jeho obrazech byl jen pingpongovým míčkem. Johana Šulcová, Česká televize.